zdravím všechny příznivce mého kanálu, vítejte u dalšího dílu. Dneska si uděláme něco zvláštního, bude to porketa, tady na to mám připravený maso. Je to vlastně kus bůčku z celého jakoby hřbetu. Mám tady kus kare, který do toho přijde zamotat. A porketa je vlastně italský jídlo, kde se to dělá jako street food. Samozřejmě existují i varianty, které si dělají potom rodiny při nějakých zvláštních příležitostech, kdy to mají vytuněné o nějaké voříšky a spoustu dalších dobrot. A my dneska uděláme základní variantu, která je po nás spousty česneku, citronové kůry, feniku a dalších bylinek. Tak tím samozřejmě musíme začít, že si to všechno pokrajíme, připravíme. Tak začneme tím česnekem. Mám tady asi 3 velké hlavičky, takže z česneku spousta, máme velký kus masa. A česneku, jako vždy, záleží na tom, jak moc ho máte rádi a jak moc máte silnej. Tenhle je relativně silnej, ale stejně ho potřebujeme hodně. Ani nevím, kolik to dohromady váží, to si pak zvážíme potom na konci, až to bude svázaný dohromady. Takže česnek jenom nasekáme. No a při tom sekání toho česneku jsem rozmyslel, že toho nakonec udělám jenom půlku, protože je toho fakt hrozně moc a tolik zase nežereme, aby jsme to snědli a hotový se mi to zamrazovat dávat nechce. Takže si uděláme jenom půlku, druhou půlku si uděláme pak někdy jindy. Takže česneku jsem si nakrájel takhle zatím jenom trochu větší půlku, tak to nám bude asi zatím stačit, když tak si ještě přikrájím, uvidíme. Takže si to přidám do misky. Jako další tam přijde fenikl, já ho teda moc nemusím, takže si ho tam dáme jen tak trochu. Mám tady takhle teda jeden plot. Odříznu to zelený, to tam dávat nebudem. Odřízneme kořen. A můžeme si to nakrájet. Dělám to takhle na půl. A teď vlastně budeme krájet na drobno. Dáme do misky. A můžeme se vrhnout na další bylinky. Mám tady rozmarín, tak ten si otrháme. Nasekáme na jemňoučko. Tak, to by nám mohlo stačit. Zase přendám do misky. A jako poslední tady mám tymián. Tak ten si taky otrháme. A když otrháme na lístečky, tak už to pak nemusíme sekat. Uvidíme, jak nám to půjde. Tak něco jsme otrhali, ale ještě si to pro jistotu nasekáme. Jsou tam takový ty tenoučký stonečky. Zase přendáme do misky. No a jako poslední potřebujeme citronovou kůru. Mám tady 3 citrony, takže jenom to žlutý, úplně najemno. Určitě je lepší si na to vzít nějaký, který není chemicky ošetřený. Tak, citronovou kůru máme připravenou. A nezbývá, než se vrhnout na to maso. A jak už jsem říkal, udělám to zhruba z půlky, tak si to prostě říznu. Říznu si to najednou i s tou kotletou. To mám tak nějak akorát. Myslím, že nám to bude úplně bohatě stačit. A ještě zbyde. Tak tohle si dáme stranou.
máme tady teda kus bučku, pěkně z kůží. Tady už je to připravený vlastně na to, aby se to mohlo hezky zabalit. Tady máme kotletu, tak tu si dáme teď stranou. No a my si v podstatě tohle z toho ještě rozřízneme, pěkně si to rozložíme, aby jsme tam dostali co nejvíc koření, aby jsme tam dostali co nejvíc těch bylinek a všeho, co jsme si připravili. No a pojedu vlastně, tady to bude vidět líp, pojedu vlastně takhle tady po tomhle z tom. Vidíme, jak nám to vyjde. A když to proříznete, tak se vlastně úplně nic neděje, protože tak jako to mám třeba já tady, protože to pak zamotáme zase všechno zpátky. Takže takhle parádně to máme. Dám si to stranou a vlastně úplně to samé se uděláme s tím karéčkem. Takže položím si ho na tu širší plochu. Začneme tady víc od kraje. No a vezmeme to ještě jednou. Takže takhle parádně to máme připravený, ale zbývá, než to všechno pěkně okořenit a svázat dohromady. Tak začnu tím karéčkem. Je jasný, že na něj přijde sůl. Určitě to upepříme. Nejlépe čerstvě mletým nějakým kampotským pepřem nebo nějakým jiným, který je hodně aromatický. Přidáme česnek. Přidáme ten nadrobno nějíc fenikl. Ten nahrubo potom chci dávat spíš do toho bučku, ale když se to trochu pomíchá, tak jako to mám já tady, tak se taky úplně nic neděje. Přidáme rozmarín. Trošku tymiánu. A nesmí chybět troška ty citronové kůry. Tý moc nemám, tak tu budu muset ještě asi přistrouhat. Zamotám si to dohromady. Mám to připravený, pak to můžu dát do toho bučku. Jdem se vrnout na ten buček. Úplně stejný postup. Spousta soli. Nebojte se toho, máte to velký kus. Zase opepříme. Přidáme spoustu toho česneku. Přidáme ten fenikl. No a přidáme i ostatní bylinky. Rozmarín, tymián. Přidám tu citronovou kůru. A tý mám fakt málo, tak ještě z jednoho citronu si přistrouhám. A nezbývá nic jiného, než to pěkně zamotat. Tak si položím to karé. Takhle parádně to zamotáme dohromady všechno. Ale mám to úplně nádherně. Tak.
Tady si seříznu tu kůži, ať mi to na to pěkně přilehne. Teda kůži to sádlo. Ať tam nemáme tu ostrou hranu. Myslím, že parádní. A můžeme si to svázat. Tohle se teda neváže, jako když děláme roádu, jenom se to váže na proužky. Tak teď si to svážu v půlce, aby mi to drželo. Tak, ten pak přijde pryč. A my si to pěkně svážeme a utáhneme. A nebudeme to vázat vlastně v tom spoji, je potřeba to vázat někde jinde. No a postupně můžeme stejně udělat X provázků, ať nám to parádně drží pohromadě. Trošku si to tady porovnám, ať mi to pěkně drží rovně. Nevylejzá to ven a pokračujeme ve vázání. Tak máme zavázáno, porovnali jsme si provázky, ať to má nějakou kulturu. Teď si odřežeme to, co nám přičuhuje. Takhle parádě máme připraveno. No, pro zajímavost si to zvážíme. A to je neuvěřitelný. To kdybych chtěl, tak se netrefím. Rovných 7 kilo. Takže parádní kousek. Teď ho dáme do lednice a ráno budeme pokračovat. Je tady druhý den ráno a my můžeme pokračovat s naší porketou. Takhle parádně si odpočinula přes noc v lednici. Vypadá to naprosto úžasně. No a budeme dělat na rožni, kde už jsem dal rozehřát, tam je nějakých 140 stupňů. A na rožni to chci dělat, protože ty tuky se tam krásně přelejvají v tom. A myslím si, že to bude dokonalý. Tak si to napíchneme na rožeň. Snad se trefím nějak doprostřed. Píchneme si tam pojišťovací háky. Takhle mám připraveno, není to teda úplně vyvážený, uvidíme, jestli to utahne, když tak tam ještě přidám vyvažovací závaží. No a určitě budu chtít měřit teplotu, mám tady mítr blok, protože je to velký kus masa, z každé strany by mohla být jiná teplota, tak si pěkně píchnu do toho karédicky, co tam je, píchnu si z obou dvou stran. No a budeme moc monitorovat jak venkovní teplotu, tak vnitřní. A cílovka v tom kare, aby bylo nějakých 60 stupňů, ono to pak dojede ještě na nějakých 62, což je bezpečná teplota. No a grill je připravený, tak si to tam pojďme dát. Začalo nám lehce sněžit, tak to bude krásně zajímavý. Mám tam daný deflektory, budu dělat nepřímou metodou, mám tam pekáček s vodou, aby mi do toho kapal tuk. Deflektory mám až úplně dole na koši. Pustíme. Pekáček si malinko to šoupnu. Vypadá to, že nám to jede. Tak zavřem a necháme dělat. Porketa nám v grilu parádně jede, no a nám nezbývá než čekat, než to bude hotový. Porketa se nám dělá zhruba 2 hodinky. Sonda ukazuje, že to bude trvat ještě další 2, takže dohromady by to mělo být kolem 4 hodin. Teplota stála kolem těch 140 stupňů. No a pojďme se na to podívat. Takhle parádně se nám to dělá. Koukám, že se mi odpařila voda, tak budeme muset dolejt a určitě je dobrý si takhle otírat tu kůži, aby se nám to na tom nenafejkalo a zůstalo to takhle hezký. Spoj celkem pěkně drží, tady se to tam malinko rozjelo, ale jinak nám to jede parádně. Si dolejeme vodu
zavřem a necháme jet dál. Tak viděli jste, úplně parádně to jede, 2 hodky za sebou, zhruba další 2 hodky před sebou. No a myslím si, že to dopadne báječně. Ta kůže se utírá, aby vlastně ten tuk se na tom nenapejkal, aby zůstala takováhle hezká, jak je teď. Uvidíme, jestli se to povede. Na sondě máme 60 stupňů, hlásí, že to máme vyndat, protože tam samozřejmě byl nějaký dojezd. No ale my chceme ještě udělat tu kůrku, jestli nám vybublá, mám trošku strach z toho, aby mi nepopraskaly provázky, když to budu dělat tak nějak napřímo. Uvidíme, jakmile praskne první, tak to vyndávám. No a pojďme si to zkusit. Koukněte, takhle parádně to jede. Vypadá to úplně nádherně. Tak na chvilku si to vyndám. Deflektory dám na sebe. Vyhrávnu si trošku uhlísem. Otevřu si spodek na maximum. A zkusíme teda vybubat tu kůrku. Uvidíme, jestli to půjde nebo ne. No, aby mi to nekapalo do toho, tak si tam dám půpánev. Ta by se měla vejít v pohodě. Jo. Tak šupnem. A necháme a uvidíme. Tak viděli jste, vypadá to parádně. Zkusíme dodělat tu kůrku. Jak jsem říkal, mám strach trochu z toho, že popraskají ty provázky. A uvidíme. Tak to necháme dělat. No a za chvilku bychom to měli sundávat. Tak mám hotovo. Nechal jsem to tam asi 7 minut. Šel jsem se na to podívat. A vypadá to, že by to nedopadlo dobře. Kůže se začíná stahovat. Nechci, aby to byl nějaký pluser, samozřejmě z toho spoje teče kvanta tuku do toho žavýho, tak to taky není úplně ideální, tak si to jdeme radši sundat, hod, vybublaná nebude. No a takhle parádně to dojelo, vidíte teda, tady už ta kůže se stahuje pryč, což se mi úplně nelíbí a nevím, jak by to dopadlo celkově. Tak si to vypnem. Jdeme si to sundat. Zavřem grill. Dáme tu pánev, ať se to tam zbytečně nepálí. Zavřem vršek, zavřem spodek. Co vy na to, co na to říkáte? Já myslím, že je úplně nádherný. Vyndám sondu. Tyjo, hele, co z toho vyteklo tuku, jo? To čumím teda pod sondou. Tak ho budem krát v pekáčku. Nebo aspoň vytahovat. No a jdem do toho říznout, jsem na to hodně zvědavej. Řízneme pěkně v půlce. Pak se nám s tím bude líp pracovat. Kurva, to je horký. A hlejte, co se z toho valí šťávy teda, jo. Nádherný, úplně boží. Nadšenej. Tady se pokusíme uříznout nějaký plátek, který si dáme do čibáty.
takhle mám nějakou čibátu tři v jednom, nebo jak to jmenovali, tak si ji pěkně jenom rozříznem. Ani není potřeba žádný dressing, nic, to už zase záleží na vás, jestli k tomu něco chcete nebo ne, ale myslím si, že aromatický a šťavnatý je to naprosto dostatečně. Tak si to tam takhle nádherně přendám. Tady si můžu vytřít ten tuk, co mi vytek do toho vršku. Přiklopím. Takhle máme připraveno, můžeme servírovat. A jako vždy to nejlepší nakonec, jdem to ochutnat. Já to dám teda bez té bagety, jsem na to hodně zvědavej. A jde si uříznu takhle ten vnitřek kus. Ať to máme komplet. Možná si tady k tomu kousek takhle uomím. Neuvěřitelně šťavnatý. Fantasticky aromatický. A ve finále mi tam ten fenikl jako ani vůbec nevadí. To samozřejmě je hodně česnekový, je tam krásně cítit ta citronová kůra. Ale chce ty blinky. Ale není to tak, že by to přetloukli, ale nádherně to doplňujou. Za mě je naprosto fantastický a povedený jídlo. Tak to je dneska vše. Viděli jste porketu. Doufám, že se vám to líbilo. Samozřejmě receptů je zase milion, v každé oblasti to dělají jinak. Dokonce dělají i, že zamotávají takhle celý prasata, to musí být potom teda extra žrádlo. To bych někdy chtěl vidět, protože na to, abych to snědl, nebo abychom to snědli, na to by nás muselo být asi někde hodně na akci. Ani nevím, jestli bych to dokázal zamotat, ale bylo by to úplně úžasný. Tak to je vše, jestli se vám to líbilo, dejte mi palec nahoru, jestli se vám to nelíbilo, dejte palec dolů. Sledujte mě na Facebooku, sledujte mě na Instagramu, tam se vždycky dozvíte to, co je novýho. Mějte se a u příštího dílu zase ahoj.